specializace. V praxi musíte lidi přivést. No, znamená, zase jsou to témata, kterým nabídneme nebo něco. Jistě, bez spoléhání na Boha to nemůže fungovat, ale pořád se vracím dokola, mám pocit, že už se opakuji. Bez přičinění těch jedinců to nemůže fungovat. Dobře, děkuji. Zeptám se, zda jsou nějaké dotazy z pléna ještě tady k tomu tématu, komentáře nebo připomínky. Případně, ano. Pardon, mikrofon. Si Karlu Skalickému, nebo vám na to otázku, jestli církev v České republice má budoucnost. My ve Štěkni máme ubytovací zařízení a já už teď mám prázdniny obsazené, co k nám jezdí faráři z celé republiky, ze všech koutů, mladé rodiny s dětma, vidět je a nestačí nám náš zámek, letos byli i na faře ve Štěkni. To je prostě nádhera, pohádka. Samozřejmě není to velké množství, protože na procenta nemůžeme počítat, ale tu živou víru u těch dětí, u těch rodin od malička, to je na tomhle tom prostě to září, to je to světlo, jak pan Ježíš říká, že vy jste soli země, sůl nemůže být jí hodně, my musíme být jenom málo a světlo, ty svítí, ty opravdu svítí, takže církev v České republice má velké perspektivy. Děkuji. Tak ještě, já jsem chtěl to doříct a děkuji sestře, že mi do toho vstoupila. Já jsem chtěl položit ještě druhou otázku nebo druhý podnět. A sice, jestli není ještě nějaká otázka z pléna, která je trošku mimo to, na co jsme se tady teď ptali, nebo kterým směrem plula ta diskuze a třeba se někdo chce ještě na něco zeptat, chce ještě něco upřesnit k tématu Lumen Gentium a druhého vatikánského koncilu. Zdá se, že tomu tak není, tudíž já bych si dovolil vzpomenout si na jeden citát tady pana profesora Skalického, který jaksi řekl, že v kterém on říká, že druhý vatikánský koncil byl jiným také v tom, že přistoupil ke skutečnosti jako k věci nehotové. Je to myšlenka, která také rezonuje třeba v díle Jakuba Trojana, evangelického teologa, není to něco, co by se týkalo jenom katolické církve a druhého vatikánského koncilu, a ke které křesťanství zřejmě jako celek napříč církvemi a různými církevními společenstvími dospělo tedy ve 20. století, že tu přítomnost můžeme také spolu utvářet. Takže já bych chtěl poděkovat našim milým přednášejícím, kteří se zůstali a zapojili se do této panelové diskuze, i vám všem, kdo jste se do ní zapojili, a sám mluvíme o věroučné konstituci dogmatické, tak jsem pastorální teolog a tudíž bych chtěl tady uzavřít tu dnešní panelovou diskuzi tím, co tu teď na konci rezonovalo, že právě ta přítomnost je nehotová, je tedy k ní třeba přistoupit aktivně, jinak řečeno něco dělat, pracovat, být aktivní. Děkuji vám všem, co jste se tady zde účastnili tohodle, řekněme, ryze intelektuálního programu. Ten dnešní program bude teď po takové delší přestávce zhruba hodinové pokračovat v 17:30 pravidelnými nešporami, které jsou tady ve studentském kostele. Pro ten účel je třeba trochu přestavět ten prostor tady, proto bych vás chtěl požádat, abyste se necítili vyhazováni, že se manipuluje nějakým způsobem s židlemi, jako když hostinský začne dávat židle na stůl, aby i ti poslední hosté odešli. Jste všichni zváni k tomu, abyste tu zůstali, jenom se bude měnit ten prostor, tak se prosím případně vždycky někam přesuňte, aby se to mohlo provést. A zítra budeme v 9 hodin ráno pokračovat druhým dnem, který otevře páter Cyril Havel, a poté budou následovat přednášky profesora Neunera, profesora Ambroze a dalších hostů.